Tak, potřebuji podavače, vysílače. To asi já nebudu. Co filmuj? Já teďka sváčím. To je divné, to plave na hladině. Jo, super. Takže kormidlo funguje. Plavky se napínají. Uspokojení se dostavuje. Máte slyší motor. Teď jsem stáhl plavku. Ne, povoluju. Křižuju proti větru, jo? A šuho na druhou stranu. Ježíš, to se převrátí. Ne, ale kaj. Větru. Já to mám všechno vymakané. Se hodíme kosatku. Přehodíme kosatku. Musím se otáčet proti větru a potom to přehodím. Tak přehazujeme na druhou stranu, šubo, povolíme, stáhneme. To všechno funguje. Tak, profesionál. Či ty jsi plachtař? Plachtař. Že jsi zračí, ty vole, to jsou fofry. Točíme, přehodíme plachty. Ježíš, tak na druhou stranu. Že jsi zračí peníze nevzal. Sorry, šup na druhou stranu, nechápu ruka. Ty to vyvrátí, bovíku. Co děláš, však máš neopren. Na druhou stranu, tak to můžu dostat teď. No, odkusím se pohledat. Z boku, z pravé strany. Ty brďo, už je ve vodě. Tak jsme z druhé strany, tak, dobrý. Ježišmarja, no. Ne. Ku břehu, kluju. To až tě ty víš. Ku břehu, mám povolené plachty, po větru. No na první plavbu je to super. Jestli to i dostaneš ke břehu, tak je to bomba. Pokusím se. Šup přehodím. Povolíme. To nejde vidět, jaká to je dálka. Kdybychom jenom měli nabrat více, tak super. Pomaličku přitáhnu, ať nabereme rychlost. No. Teď by se měla možná vylet voda z trupu. Jo, podávač vysílačky. Přižiju proti větru, super. Teď ti to podám tady, jo? Já musím dojet tady k nám. Jsi na moc? Je tam trošku vody. To je jenom na vrchu, to je dobré. No, tak to stačí, ne? Rado, no jak nespadnu, to super. Nevadí, tak ho rozbiju manuálně. Navi jak nespadl, tak to rozbiju klasicky. Ty jo, tolik vody? Hodí, ne. No počkej, a to teče pomalu. Já vidím vevnitř vodu. Víc, ještě vylevej. Úplně to otočíme. Tam jsou baterky.